Co si proved? Já mám tlumič na M4, nebo na té XM-ku, a ono to dělá tlumičovaný výstřel, když vystřelím z granátometu. Ne! Máš tlumič na granátomet, Bobby, jo? Mám tlumičovaný granátomet, to prostě dělá pssst. Šlup! Jo, takže místo tlum dělá tvůj granátomet vrch. Nebo hop. Můj granátomet dělá pšt. Že jako lehce flamboyantně hážeš granát, jo, jenom Takže nepočkej, tvůj granátomet teďka zní jako airsoftový granátomet. Pohaměný. Dělá miau. Miau. Sráč 1, tady sráč 2, potřebujeme palebnou podporu. Čtverec, 2, 2, 4, 8, 7, 2. Fult vyleze ven. Maskovaný, jakožto Kaiser sám. This is a terrible idea. Fool. Hej. Kde to kurva jsem? To kurva bylo. Ale tak dobře, tohle byl 5 star voice acting od Henryho českýho. Mrtka. Skrtka. Spadli mu Windowsy. Ok, Esquire Soldier. Já ho on se chytil za koule. Objevil smrad. My ti tu knihu dáme, ale podej mi ruku. Doslova Tim Allen. Dá ti ruku. Prostě jako... Troll. Bábi, vy se věnujete prastarému umění léčitelství, není-liž pravda? Ano, ano, já tady lepím dementy dohromady. Tak prosím, jednoho dementa. Na cestu. Já říkám, pokračujeme na cestu. Velmi nadaný trpaslík, to, že jim žít si stolem, to je druhá věc, jo. Tady můžeme k nejbližšímu těli vody a já mám specializaci na rybaření, jo, takže kdyby náhodou tady někdo umíral a vodu máme, předpokládám, všichni jako standardní nářadí na rozbíjení táboru. Vy něco mám sebou krumpáč. Nikdo z vás nemá kouzlo. Těžit zlato. Ne, kopat lanýky je, ty vole. A nebo vybírat morek z mrtvolce, já vím, jako když má, když je hlad, dej si to ty. Činou náhodou. Z vědeckýho zájmu si to hodím. Prosím, tak... Vidíte, že báby... Já tady vítám Zerga, který se k vám ve formě baby pomalu, ale jistě blíží. Vole, to ne. Jo. Co děláš? Já se blížím. Ty jsi za Fred. O můj bože. Ty jsi za Fred. Naváděcí nůž do hlavy. Bum. Ježišmarja, tohleto je to retardovaný kolonuty ovládání pro lidoopy, ty vole, že, kde na levém kontrolu je zalehnutí, do prdele, práce zasrada, který kretem to takhle nastavuje, já bych vypáral oči a pověsil za drváky do průvanu. Fuj! Zde máme louky všude. O můj bože, jak já nenávidím český pepíky. Na moju duši, Mačo, to je tak živé. Mě taky nenakreslíš. To je jen taká skicka. Měl bych to lepší spravit. Každopádně, Aničke, můžeme jí spojit, že už na svoje milo čekat nemusí. Ještě to těch dvou zrafáme a odvlečíme do areštu. Kultisti dvojo. Why are you gay? Hlupáci dvojo, že ty hamidin, Matuš, zanevrinec na tak dřevče dobré, tam čeká na tebe na spol dňa. Čekám, zkusím skoupnout někoho tamhle. Jo, já ho dal! To nepotěší.
Hans? Proč tady umycháme? Wow. Já ho dám. Jo! Mám ho! 3 kills! Ten debil! To je takovej debil! Bože, ty plechová hubo! Beru Churchill. Ježné je také rizikové chování nadměrný užívání alkoholu a tabáku, drž hubu. Co to je za hru? Ve 40. díl něčeho. Jo. Get fucked, bojo! Je vás tam víc. A hlavně kdo to byl? Nemám pozitivní identifikaci cíle, jenom pozitivní shodu na tom, že je mrtvej. Nikdy nebude se rozmnožovat, nikdy nebude se rozmnožovat. Digmore, nazdar Gadžo, čo si se zalubil? Myslím, že oni takhle opravdu mluví i dneska. To jsou čurese jak borsuk zalezená. Vrať tam všicko, teraz takoj. Kým si kus privyrobíme, tato žijem. Deži, pojď sem. I'm cancelled now. A to je on. To čo za svině? Lock 21. My mega. Karle! Ano, ty za to můžeš, že máme válku z mloky. Přemýšlím, čím jim tam hodím vibe check. Ty mlok party. No a oni to mají. Ty to měli. Víte, nerozbil jsem to, jenom jsem to vypnul. Dobrý. Tato humorná chvilka byla právě ukončena Socialistickou republikou Československou. To bylo random, ale znělo to jak Drákulův vstup na scénu. OK, to se mi randomly povedlo. Wow, what the fuck? Froge booste! Just hoping it doesn't melt my face off. You have chosen put up. Artifact was placed in the Man? Another attack coming. Our base is under attack. To jste neviděli. The SIAT rifle. It's very reliable because it's fucking Call of Duty. I've no idea what I'm doing here. Top of the ridge. Kicking things off. Air noise. Maybe a dozen tangos down there. Why do you fucking sound like ghosts from the original Call of Duty Modern Warfare series, right? I'm doing a British thing. Enemy truck incoming. Jo, je to fal v bullpupu. Tohle je zadek ty pušky. Takže oni do hry nedají fal, ale dají tam tohle! Bože, i ten grip je z falu! Zasraný, skriplený, vole! Zvířata šukající degeneráti! Ale dost už o české politické reprezentaci. A nyní braňte se, než vyjede výtah. Předpověděl Turfut správně?
A lékárnička by bodla tež. Hi. Je to too soon, když řekl, že mi teďka trumpnul. Já ho střelil do ucha, on se otočil a já byl instantně mrtvej. Did I just get trumped? Damn. Damn! A přejte Ubisoftu. Velmi milé. Hoření. Nový Heroes of Might and Magic, kdo vyrábí? No určitě ne původní lidi, protože nevypadá jako Heroes of Might and Magic. Minulý týden jsme ho řešili. Takže, dáme si pauzičku a regresivky spustíme v 21.10, to vidím. Tak dám si 25 minut pauzičku, převlíkačku a dáme pak regresivky. Takže hoši, nechte Ubisoft zhořet, ty Francouzi se musí naučit začet toho loket.